Město Milovice si pro své nejmenší spoluobčany v sobotu 26. března připravilo jednu z prvních kulturních akcí letošního roku. Tou kulturní akcí se stal dětský karneval, jehož programem děti provedl moderátor Luboš Votroubek. Vy se teď můžete podívat, jak tato akce vypadala a jaké soutěže a doprovodný program si město Milovice pro své nejmenší připravilo. My se s vámi u dalšího videa těšíme opět na viděnou.